Toto univerzální klasické plastové madlo s průměrem trubek 35 mm je vybaveno regulací vzduchu a jeho součástí je i manžeta a zajišťovací kroužek pro propojení s hadicí. Zajišťovací kroužek navlékneme na hadici a na její konec našroubujeme bílou manžetu. Tuto manžetu následně zasuneme do madla a zajistíme pojišťovacím kroužkem. Madlo je tak připraveno k použití.